Krásný den, právě vbíhám na terasu jednoho z domů, který se nachází v jedné z bočních uliček v Brně Židenicích na ulici Jeronýmova. Tento dům má dvě bytové jednotky, je po kompletní rekonstrukci. V prvním nadzemním podlaží najdete bytovou jednotku 3+1 a v horním podlaží najdete bytovou jednotku 1+KK, která je teďka aktuálně úplně nová. Tak na nic nečekejme a pojďme se na to podívat. Do půdní vestavby, kde se nachází bytová jednotka 1+KK, je schodby domu. Bytová jednotka, která se nachází v podkroví, může být využívaná jako investiční byt za účelem pronájmu. Nová střecha a zateplení se dělaly před 5 lety. Tak co, je to to, co hledáte? Jaký informace by vás ještě zajímaly, než se sem půjdeme společně podívat? Tak na nic nečekejte, zvedněte telefon a já vám všechno zodpovím. Mějte se zatím krásně a budu se těšit na prohlídku.